u rozhovoru po zápase se Spartou Ondřej Dlapa. Tak Ondro, jak hodnotíte dnešní utkání? Byl to celkem vyrovnaný zápas, ale nakonec to nevyšlo. Tak co k tomu říct? Tak my jsme doháněli ztrátu 2 gólů a já si myslím, že remíza byla zasloužená. Prostě to prodloužení nevyšlo, to se stává. No. Ale zlatý bod. Co podle vás rozhodlo? Byl to možná i ze začátku ten tlak Sparty? Sparta do toho vlítla hodně, měli dobrý přesilovky a dali z nich 2 góly, my jsme nedali bohužel žádné a myslím si, že prostě tahali jsme za kratší konec, ale říkám, jsme rádi za ten bod aspoň. Byl to opravdu tak náročný zápas a myslíte si, že Sparta je oprávněně na vrcholku tabulky? Tak my jsme měli v pátek proti Třinci, což taky nebyl žádný jako sranda hokej a já si troufnu říct, že Sparta je letos asi nejlepší, co jsem kdy zažil a že na tom čele tabulky jsou oprávněni. Vy jste dneska zaznamenal první trefu v sezóně v letošním extraligovém ročníku, tak popište, jak ta rána padla. No, rána to moc nebyla, byla to nahrávka na Činela, který jel před bránu, ale co jsem tak slyšel, tak si to tam vrazil vlastní hráč nebo brankář. Ale jsem rád, mám splněno letos a uvidíme, co bude dál. Pro vás to byl druhý zápas po návratu, po zranění, tak jak se nyní cítíte? Už je to všechno zažehnáno, všechno v pořádku? Zažehnáno asi ne, ještě furt to není ono, ale jsem rád, že, když to řeknu blbě, můžu hrát a nemusím na to koukat z tribuny nebo z domu. Takže se budu se snažit pomoct ještě nějak klukům a doufám, že to dotáhneme ještě daleko, aby jsme hráli dlouho. Další zápas hrajete až v pátek proti Varům doma, tak víte, co vás teď čeká, co se týká v rámci tréninku? Dostanete nějaké volno? Volno nějaký máme, musíme spočnout a myslím si, že od středy zase začínáme naplno trénovat a ať se připravíme dobře na ty zápasy. Děkuji za rozhovor, ať se daří. Taky děkuji.